Dobrý večer, vážení diváci televize Barrando. Vítejte u JS Live. No, je to netradiční čas. Pondělí pozdní večer a také netradiční téma. Dnes nebudeme mluvit o politice, i když možná se jí trochu dotkneme. Ale budeme navazovat na televizní inscenaci, kterou jste mohli vidět. O světě, který patří k životu, který není možná tak hezký a zářivý, jak jsme zvyklí z televizních obrazovek, ale patří k nám a lidí, kteří jsou staří, kteří jsou nemocní, kteří potřebují naší pomoc. Si vážit musíme a naší pomoc si zaslouží. A o tomto a všem ostatním budeme hovořit s dnešními hosty. Alexandra Udženia, jediná politička. Dobrý večer, paní Alexandro. Dobrý večer. Já jsem vás pozval, protože vím, že se problematikou Alzheimerovy nemoci a zařízeních pro lidi, kteří jsou touto nemocí postiženi nebo nemocní, zabýváte na Praze 2 i vaší politické kariéře. To je ten důvod. Dobrý večer ještě. Dobrý večer, děkuji za pozvání. Paní Gianna Conti, dobrý večer. Jste lékařka a expertka na problematiku Alzheimerovy nemoci. Dobrý večer. Dobrý večer. Pan Jiří Dušek, mimo jiné producent, ten, který stojí za autorstvím a výrobou televizní inscenace Zatmění. Také majitel divadla Na Maninách, kde stejnojmenná divadelní hra je uváděna. A také zakladatel sítě Domovů pro seniory. Dobrý večer, pane Dušku. Dobrý večer. Paní Daniela Lusková, viceprezidentka pro kvalitu sociálních služeb Asociace poskytovatelů sociálních služeb. Dobrý večer. Dobrý večer. A paní Marcela Hauke, ředitelka pečovatelské služby města Dvůr Králové. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak, já si nebudu tady hrát na to, že bych problematice nemocí seniorů, Alzheimerovy nemoci, různých druhů demence rozuměl. Určitě i všichni zde rozumíte víc. To znamená, dnes nebudu moderátor, který má šťouravé dotazy a snaží se vás na něčem nachytat. To je k paní Alexandře možná rozdíl proti jiným debatám, ale cílem téhle debaty a vysvětlení by mělo být možná osvěta. Tak bych to viděl. Jak moc je ta nemoc rozšířená, jak moc je chápaná a jak moc je jiná než ostatní? Tak já musím za sebe říct, že taky nejsem odborník z toho lékařského hlediska. To tady jsou vedle mě větší kapacity. Nicméně já se opravdu zabývám hodně na té komunální úrovni tou chorobou. A to z důvodu toho, že jsem si vědoma, že ta péče, která by měla těm lidem být poskytnutá, hlavně v domovech pro se zvláštním určením, není. A ona není, protože ty kapacity nejsou. To je strašný problém. My jenom v Praze máme minus 2000 lůžek, ať už jsou to domovy pro seniory nebo domovy se zvláštním určením. Ten domov se zvláštním určením, abych to jenom vysvětlila, aby to pochopili všichni, to je přesně ten domov, kde by měli být právě lidé s Alzheimerem a nebo jiným typem demence, protože je to speciálně uspůsobený pro ně. My když dáme tyto lidi do obyčejného domova pro seniory, takzvaného důchodáku, tak tam ta péče nemůže být taková a musí právě ošetřovatelky a sociální pracovnice, které tam pracují, vynaložit mnohem větší sílu a úsilí, to, aby se o ně pečovalo adekvátně. A pojďme tu debatu držet trochu kriticky, abychom nebyli úplně jenom chápaví a nepopisovali jenom lékařské aspekty. Buďme možná trošku kritický ke státu, ke zřizovatelům. Kdo je zřizovatelem těchto zařízení, pokud tady nehovoříme o soukromých, jako má pan Dušek? A buď jsou to kraje, nebo jsou to obce. U nás je to konkrétně obec. My jsme úroveň? Městská část Praha 2, tak já myslím, že já se můžu pochlubit u nás na Praze 2. A tady mi to určitě kolegyně a pan kolega potvrdí, že my poskytujeme jednu z nejlepších péčí v celé republice. Dostáváme opravdu ocenění, ale tady jde opravdu o to, kde kam směřuje moje kritika, je opravdu na to, že my nemáme kapacity. A když chceme udělat nové kapacity, když chceme postavit nový domov, ať už pro seniory nebo se zvláštním určením, tak nám to trvá 5 let z důvodu byrokracie. A dneska, když to vemu, říkám, obec 55 tisíc obyvatel Praha 2, tak opravdu my, a tu statistiku chci říct, protože je strašně důležitá, já do konce srpna my máme 48
8, z Prahy 2 neuspokojených žadatelů do domova pro se zvláštním režimem, dohromady 100. A ještě jedna věc, a pro normální domov pro seniory 336. Já si myslím, že to je celorepublikově takhle. Já to uvádím na 55 tisíc na obec, ale to je takhle všude. A tady směřuje moje největší kritika na tu byrokracii, na to, jak nás zatěžuje stát a vůbec počínaje stavebním zákonem, končí těma parametrama, který musíme splňovat, a jestli s tím nehneme, tak máme velký problém. Pane Dušku, proč to tak je? Proč je nedostatek zařízení jak pro nemocné s Alzheimerovou nemocí, tak v domovech pro seniory? Proč to tak je? Vy jste založil síť, já jsem ji jmenoval Anavita. To se to nevyplatí, nebo stát nefunguje, nebo ty náhrady, nebo lidé nemají peníze? Proč to tak je? Protože to slyšíme už léta, možná desítky let, že péče pro seniory je nedostatečná. Vidíme hrůzostrašné historky, jak se někdy občas se objeví na internetu video, jak se personál k seniorům chová, zejména třeba v těch Alzheimerových centrech. Pokud jsem dělal takový krátký výzkum si na internetu, tak to moc radostné nebylo. Proč? Já osobně se domnívám tím, že vlastně ta nemoc tady byla už déle, ale když se začal projevovat, bylo až vlastně s postupem toho, že vlastně generace, vlastně se ten věková hranice se posunula. Jestliže dneska u nás na domovech jsou klienti v průměrném věku 84 let, tak to před 20-30 lety v těch domovech nebylo obvyklý. Byli tam klienti, kteří mají 60-62 let. V podstatě to byla babička, která potřebovala opustit svůj byt, aby tam mohl bydlet vnuk nebo syn. Dneska se ta situace zásadně změnila. A zásadně se i změnilo to, že dřív bylo běžný, že byly třílůžkový, čtyřlůžkový a i více lůžkový místa, protože se to dělalo v zámcích, ve starých budovách, kde prostě byly velké místnosti. A on tím, jak se vlastně šlo na dvou lůžka, tak se vlastně velká kapacita vlastně se jí ztratila. Ta podpora státu nebo veřejných rozpočtů? Já tomu nerozumím. Tak pokud je to potom poptávka, což evidentně je, vy říkáte ano, zvyšují se požadavky na kvalitu, to znamená na počet lůžek a podobně, zvyšuje se také věk, to znamená logicky požadavky na kvalitu péče nebo na nákladnost péče, tomu všechno rozumím. A pokud by tam bylo dostatek prostředků od státu, ať už ze zdravotního pojištění, z dalších forem, no tak je to dobrý kšeft. Myslím si, že tak, jak to říkáte, a musím tady navázat na paní Alexandru, skutečně my dneska se snažíme postavit domov, a než vyřídíme všechny věci kolem toho, tak nám to trvá 3-4 let. Já se ptám jenom, v čem je problém. Tak se to snažím nějak dopátrat. V tomhle. Je to trvá prostě dlouho, a to je ano. Jako z důvodu povolení. Ano. Administrativa plnění parametrů, které jsou specifický a tak dále. Je v tom problém? Je to tak, já to musím potvrdit. Ono skutečně ty procesy od toho, řeknu, a nevím, stavebního nebo územního povolení k tomu, aby ten domov vznikl, aby se postavil, tak je velmi dlouhá doba. Ale ono stát jako takový příliš výstavbu těch nových zařízení nepodporuje. Většinou je to věc krajů nebo měst nebo Prahy. Já jsem proto říkal, víte, paní ředitelko nebo paní viceprezidentko, veřejné rozpočty, jo, protože chápu, že kraj, stát, obce můžou být zřizovateli, ale upřímně ty veřejné peníze jsou pro mě jako v podstatě jedny. Jo. Je to tak, jsou to jedny peníze. Ministerstvo práce má takový, řekněme, dotační program na obnovu materiálně technické základny, řeknu jednoduše. A dlouhou dobu... To mají na ministerstvu školství na fotbalové hřiště. Tak my to máme na sociální služby. Materiálně technické základny. No, to a snažíme se, aby v tom dotačním fondu bylo samozřejmě co nejvíce peněz, tak abychom mohli z toho stavět. Ale popravdě řečeno, ono ministerstvo práce příliš tento fond jako nenasypává těmi penězi, aby se do něj dalo žádat, takže je to maximálně o nějakých dílčích právách a podobně. Já mám takovou principiální nedůvěru, vždycky stát začne něco stavět, kromě dálnice. To skončí nějakou strašnou jako katastrofou, že je to buď skorumpované, předražené, nefunkční. Takový příkladů mám celou řadu. Mně by přišlo jako logičtější, kdyby stát podporoval vznik těch soukromých zařízení, které pak se budou řídit poptávkou, nabídkou. Je to příliš optimistické, naivní, hloupé?
Já si myslím, že by měl být zde mix. My třeba jako my máme příspěvkovou organizaci Centrum sociálních služeb Praha 2, která je financovaná jak z MPSV, tak z hlavního města, tak z městské části. Myslím, že to funguje velmi dobře. A tím, že to je, počkejte, tím, že to je příspěvková organizace, tak ona vlastně nevydělává a její jediná aktivita je starat se o ty klienty. Na druhou stranu to jsou tady soukromá zařízení, některá velmi dobře, kvalitní. Dobře, ustupuju. Obecní, obce jsou blízko občanům. Ano, přesně. Dobře, ustupuju. Soukromá nebo obecní? Pak bych tomu tak, jako rozuměl. Dobře, přesně. Ustupuji z toho. A u těch soukromých musíme rozlišovat, kde existují velmi kvalitní, tam, kde se pěkně starají, samozřejmě. No, teď jste mě, jako, jako ten argument byl dobrý. Jo, dobrý, no, tak stačil. Dobře, tak ten argument byl dobrý. Ano, Praha 2 je tím docela známá a je pravda, že spousta, ano, uznávám obecní, dejme na roveň. Je pravda, možná, že jste nejblíž tomu klientově, znáte to z toho, z té radnice, a můžete za nima jít domů, podívat se, jak žijou, opravdu tu situaci zjistit velmi detailně tak logicky, a přátelsky. Ti lidé pak. Není to úředník z ministerstva, který přijde a vůbec nezná to prostředí a tak dále. Ti lidé vám to pak ve volbách vrátí. Panušku, vyplatí se provoz takovýchto zařízení? Určitě se to dá ufinancovat. Není to jednoduché. Je to i otázka toho, že si myslím, že by do budoucna se měly nastavit podmínky financování pro všechny stejný. Dneska je situace taková, že krajské domovy jsou dotovaný, soukromí poskytovatelé nejsou dotovaný. Před 10 lety, když jste přišel někam a řekl jste, že jste soukromý poskytovatel sociálních služeb, tak to byl jste téměř jakoby za zločince, protože v sociálních službách se přeci nemůže podnikat. Paní ředitelko, váš pohled. Vy jste zařízení obecní, zřizovaný městem. Ano. Tak jo, tak se vám omlouvám. To je to samé, jako tady u paní Udženě. Dobře, beru vás na roveň těch soukromých. Jiné téma jako pro pana Duška, funkčnost, nefunkčnost a buďme kritičtí. Já bych to pojala trošku jinak, protože samozřejmě my vnímáme nedostatek lůžek v domovech se zvláštním režimem. Na druhou stranu si uvědomujeme, že pro klienta s demencí je zásadní zůstat doma. Dokud to jde, tak je potřeba, aby zůstal doma ve známém prostředí, protože samozřejmě každá změna je pro něj ohrožující a zhoršuje se rychle jeho stav. Ono, když se podíváme, když chcete čísla, tak se podívejme na to, kolik stojí lůžko v pobytovém zařízení, kolik stojí pečovatelská služba a dostanete se k diametrálně odlišným věcem. Jde však o kvalitu těch pečovatelských služeb, které v tom terénu jsou, a o to, kam až jsou schopni se o toho klienta postarat. Jaká podpora je dána pečujícím osobám. Takže tam vnímám to, že dokud ten člověk může být doma, tak se státu, společnosti, všem vyplatí vytvořit takové podmínky, aby ty služby mohly rozvíjet tu péči doma. Kdo z nás, kdo měl ve svém příbuzenstvu někoho, kdo onemocněl Alzheimerovou nemocí, tak ví, že to jde do nějaké míry. Pak už je prostě to buď pro tu rodinu v podstatě nezrealizovatelné 24-hodinová péče, nebo pro toho člověka, který je takto nemocen, vyloženě nebezpečné. A ta profesionální péče musí přijít kdy? Na této divadelní hře bylo velmi dobře vidět, že Alzheimerovská demence má jedno velmi vážné specifikum, které častokrát znamená až tragédie pro rodiny. Člověk začíná být a nikdy nedokážeme přesně říct, kdy a jak včasně, ale začíná být sám sobě nebezpečný a to nechtěně. Nechá puštěný plyn, odchází z domu, ztrácí se, přejede ho auto, zapomíná, jestli jedl, to by nám snad možná nevadilo, ale zapomíná, jestli nevzal léky, nebo naopak si veme dvojí, trojí dávku všech možných srdečních tlakových léků. A to jsou velmi vážné věci, kdy ta rodina si už musí přiznat, že najednou a docela často třeba i skokově sezóně se zhorší ta bezpečnostní situace. A i když by měli ho rádi, tak někdy přijde doba, kdy už bude potřebovat profesionální péči. Jak je to s personálem? S lidmi, kteří jsou kvalifikovaně schopni poskytovat tuhle péči, myslím v domovech pro seniory, v domovech se zvláštním určením. Víte, když žijeme v ideálním světě, tak to, co říkala paní ředitelka, pojedeme za klienty k ním domů, do terénu a tak. Když žijeme v ideálním světě, tak všechno funguje, ale realita může být jiná. Vidíme to v nemocnicích, kde ty dlouhodobé stížnosti na nedostatek lékařů, nedostatek personálu jsou. Předpokládám, že tady to
není jiné. Není to také jeden z důvodů, proč těch míst je prostě málo. Není to jenom ta byrokracie, jak o které jste říkali při výstavbě, ale i to, že prostě těch zájemců o to povolání, které je náročné, to prostě je, je málo. Tak jestli můžu, tak já si myslím, asi, že to je na vás tři. Je málo, samozřejmě je to těžké a teď, když oddělím právě ty domovy, které jsou spravované buď krajem nebo obcí, tak my máme tabulky, to znamená, my prostě to jsou tabulkové platy, takže my i když chceme ohodnotit víc toho pracovníka, tak je to velmi těžké pro nás. I když byste na to měl finance, což má výhodu právě ten soukromý sektor, že toto nemusí být. Na druhou stranu, já musím říct, že aspoň co jsem poznala nejenom u nás na dvojce, tak opravdu ty pečovatelky, ty sociální pracovníci, to jsou lidi, kteří to musí dělat srdcem. To nemůže být jenom takový zaměstnání, že přijdu někam a napíšu nějaký papír a jdu domů ve tři a mám čistou hlavu. A když se podíváte, že teď dneska zaplať pámu i za to, že když se zvýšily ty platy, je o to tak zájem? Je to 25 až 28 tisíc. Je o to zájem hrubého. Lidi, kteří jsou schopni dobře pracovat, protože jak říkáte, ono takovéhle povolání není jen takové povolání. Opravdu uměli ohodnotit, zaplatit. Protože ty lidi musí z něčeho žít, mají rodiny. A když máte 25 až 28 tisíc hrubého a opravdu tam prostě necháváte kus sebe a nosíte to domů, ty problémy. Já jenom chci říct, že tady opravdu bychom měli dbát na to, aby i my jako státní jakoby sektor bychom mohli tyhle ty pracovníky ohodnotit a pak by byli. A opravdu, protože to je specifické zaměstnání. Hmm. To je srdce a ty lidi, myslím, že jich je hodně, který mají srdce a který to chtějí dělat. Pane Dušku, pro mě, já nevím, nejsem samozřejmě expert na provoz takového typu zařízení, ale pro mě učitelé, lékaři, hasiči, pracovníci domů sociálních služeb, lidé, kteří se starají o nemocné, ať jsou to sestřičky v nemocnicích nebo pracovnice ve vašich zařízeních, jsou takoví lidé, kteří to, on se tomu říká první linie, jo, to je takové slovo, ale kteří nějak mají v sobě péči o ty druhé a teprve potom o sebe. Je takových lidí dost, anebo se to prostě dělá jenom pro peníze a pak ty hrůzostrašné obrázky nebo stížnosti jsou pak realita? Možná hloupě položená otázka. Ale... Ne, asi je hezky položená. Souvisí to s těma platama. Těch lidí není dost, protože nejsou dostatečně ohodnocený. Bavíme se zejména o pečovatelkách, o přímý péči. Samozřejmě, co se týče otázka sestřiček, tak tam si myslím, že všeobecně v republice prostě chybí sestřičky. Že už to není otázka, jestli chtějí nebo nechtějí, prostě nejsou. Jo? Víte, já totiž neznám vůbec nikoho. V podstatě vůbec nikoho. A možná ve vašich zařízeních, dámy, je to jinak, který by byl absolutně spokojen s péčí o své rodiče, prarodiče. Vždycky jsou stížnosti, vždycky slyším stížnosti, že by personál se mohl více zajímat, že by mohl více a více a více. No tak on je to logické. Máme tam své blízké, chodíme na návštěvu pouze o víkendu nebo několikrát týdně a teď do konec konců se chodit nemůže. No tak bych chtěl zjistit pravdu. Ale vždycky pravdu. Najdete někoho, kdo si stěžuje. A já vím, já bych chtěl zjistit pravdu. Je důležité, jestli je ta stížnost opodstatněná nebo ne. Když vám dám příklad, jedinou stížnost, kterou jsem měla za celý dva měsíce prázdnin od nás Centra sociálních služeb, že si syn stěžoval, že mamince nejde klimatizace v pokoji. Stalo se, rozbila se, s tím nic neuděláte a říkal, že nám tam pošle televizi a reportéry, takže vy musíte taky se dívat na to, zda je to opodstatněné. Tak já jsem říkal, že budeme kritičtí, jo, tak na jednu stranu jsem vyjádřil Já na druhou stranu si myslím, že opravdu i to je taková věc, kterou máme brát v potaz. Opodstatněnost té stížnosti. Jestli bych mohl k tomu povědět. Moje zkušenost je taková, že jsem vlastní maminku dochoval u mě na domově. Pokud jsem na ten domov chodil jako ředitel, tak jsem se na to díval úplně jinak, než když jsem tam přišel o víkendu jako návštěva. A najednou jsem měl pocit, že prostě to nefunguje, že tam plno věcí není tak, jak má být. A tím chci říct, že spousta stížností není stížností, protože by to zařízení bylo špatné. Ale ty lidi, co tam chodí za svýma blízkýma, jsou v takovém rozpoložení, takových emocích, z toho, jak je že věci, které by si vůbec jako nevšimli, tak prostě na ně ukazují a potřebují si od toho pomoc. Dobře, a když to srovnám se zahraničím,
péči o nemocné Alzheimerovou nemocí nebo různými typy demence a v podstatě i v těch domovech seniorů bez těchto diagnóz. Když to srovnám se zahraničím, dejme tomu Rakouskem, s Německem, úroveň u nás, struktura u nás, jak oni to tam dělají? Tak možná jednu větu řeknu. My jsme opravdu Musíte se hlásit, dámy, protože paní Alexandra je ostřílená televizní diskotéka. Já řeknu jenom jednu větu. My jsme, než jsme začali uvažovat vůbec o té stavbě, tak jsme si opravdu projeli nejenom Českou republiku, ale zajeli jsme si do Švýcarska, do Rakouska, do těch nejlepších zařízení. Udělali jsme si tam vždycky termín, oni nás tam provedli a ukázali. A já jsem řekla jedno jediné přání. Nevidím důvod, proč by takovouhle péči, co mají lidi ve Švýcarsku, nemohli mít u nás v Praze. No, to chápu. Opravdu, to je skvělý. Oni jdou dopředu, jsou to nový trendy, které se mají zavádět a já jsem nadšená. Mají to tam lepší. Jak je to tam zorganizované? Tak já nemám stejný názor, protože já jsem také projela Evropu a také vidím, jak to je v Rakousku a v Německu a tak dále. Česká republika je na velmi vysoké úrovni v sociálních službách celkově, v celém systému sociálních služeb. Ty systémy jsou nesrovnatelné od samého počátku financování, takže my tady srovnáváme ale jsou jako stejně dostupné, protože já teda nevím, já jsem měl svého příbuzného v Alzheimer centru a skutečně jsem platil několik desítek tisíc korun měsíčně. To byla částka blížící se 40 tisícům korunám, což přiznávám, to si asi ne každý může dovolit měsíční platbu v takovéhle výši. A je to stejně dostupné, protože pokud budeme srovnávat to nejlepší, za které zaplatíte několik desítek tisíc korun měsíčně, a pak to průměrné nebo... Nejdražší neznamená nejlepší. No já vím, ale jenom aby jsme si neříkali, že máme všechno nejlepší, protože zrovna v téhle oblasti vyřešíme. Průměrný náklad na lůžko je 40 tisíc, když vezmu jako v rámci republiky. No. A v těch jiných zemích, v těch západních, je rozdíl v tom, že od samého počátku to financování běží jinak. Jednak to jiným způsobem podporuje stát, běží tam jiné dávky a ti lidé si od samého mládí spoří na dlouhodobou péči. My jsme toto jako Česká republika, to není o jednotlivých lidech, občanech této země. My jsme jako Česká republika tyto systémy prostě zanedbali už před 20 rokama a ono se to těžko nastavuje těmto vládám. A když říkáte, že jsme na tom skvěle? No my jsme na tom skvěle z hlediska úrovně nebo kvality těch služeb, nikoli dostupnosti. To jsou dvě věci. To je právě to, co jsem chtěl naznačit, že jestli jsem ochoten platit 40 tisíc měsíčně, tak nepochybně tu dobrou péči najdu, ale většina lidí samozřejmě takovou částku nebo ani poloviční. Je to náklad na lůžko, jenom abych upřesnila, náklad na lůžko, ne cena, kterou zaplatí klient. Já bych do toho ráda vstoupila s tím, že se pořád bavíme o lůžkách, o finanční náročnosti, o kvalitě. Ta kvalita je bezesporu nesmírně důležitá, jedno z nejdůležitějších. Ale my bychom se měli bavit o celkovém nastavení té péče, o nějaký propagaci sociálních služeb, o problematice Alzheimerovy nemoci, o tom, jaký jsou vůbec možnosti. A tam to skutečně začíná v té domácí péči. A začíná to u těch... Myslíte, paní ředitelko, promiňte, ale myslíte, že pokud v rodině se tato diagnóza objeví, že nejsou dostupné informace? No, protože já vám nechci brát iluze, ale lidé obvykle nestudují medicínu, nebo různé typy nemocí jen tak, protože nemají co dělat. Oni samozřejmě se ty informace chtějí dozvědět v okamžiku, kdy se jich to přímo dotkne, kdy jejich příbuzný, tatínek, maminka, dědeček, nebo oni sami začnou tu nemocí trpět. Tam já myslím, že informací je poměrně dost. No, to je otázka, v jakém jsou rozpoložení a jak moc jsou schopni si ty informace v tu chvíli sehnat. Jestli jsou podávány tou správnou formou, protože správně by to mělo být tak, že lékař, který diagnostikuje Alzheimerovu nemoc, by tu rodinu měl informovat. Což se většinou jako neděje, protože oni nemají prostor a tak přicházejí k nám nebo do pobytových zařízení a tam ty rodiny s hrůzou zjišťují, co se vlastně bude dít. U nás ty pečovatelské služby... Myslíte, že to je problém informovanosti? Tady slyšíme, pane Dušku, tak nás rozsuďte. Paní ředitelka říká, že je nedostatek informací. Paní viceprezidentka říká, že je rozdílná dostupnost, ale že teda péče je u nás jakoby dobrá. Pak slyšíme, že je málo peněz a že je byrokracie. Tak já nevím, tak je to dobrý nebo není? Já si nejsem ten správný soudce, ale když na to navážu, tak co se týče péče, tak si skutečně myslím, že v České republice ta péče je na velmi dobrý úrovni.
Troufám si říct. Slyšíme pořadníky jenom v jedné městské části několik desítek lidí. To je otázka dostupnost. Ale protože ti lidé evidentně, pokud by mohli platit 10 000 měsíčně, tak už by své příbuzné pro ně místo našli někde jinde pravděpodobně, ale pokud nejsou schopni, tak ta dostupnost dobrá není. Tak on je otázka taky, jestli vůbec i soukromí poskytatelé jsou schopní tak rychle ty domovy postavit. Jo? No, to je to, co to jsem to říkal. Aby jsme se netočili kruhu, tak kde je řešení? Řešení? Pokud teda jenom v jedné městské části je několik desítek lidí, kteří nemůžou najít místo pro takto nemocné, no tak předpokládám, že v jiných městských částech je to úplně stejné. V jiných městech je to úplně stejné. To znamená, budeme hovořit o tisících lidech? Budeme hovořit o více než tisících? Budeme o desítkách tisíc? To není marginální problém. Není. On ten problém začíná už té legislativy, jo, když teďka zůstanu u těch soukromých služeb, protože soukromé služby by ten veřejný sektor rozhodně měly doplňovat. Ale podle současné legislativy to není úplně tak jednoduché, protože ta současná legislativa má dvojí ochranu klienta, respektive příjmu klienta. A jedna z těch ochran je stanovení maximální výše úhrad za ubytování a stravování. A my jsme v tomto systému 6 let je nezvedali, to je kritika na paní ministryni. A díky tomu jdou zejména soukromé služby do velkého, řeknu, propadu, teď to trošku zdůrazním, protože v těch veřejných to ta městská část, Praha nebo prostě kraj, to dokryjí, ale u těch soukromých služeb to nemá kdo dokryt. A tím pádem nemají ani finance na výstavbu nových kapacit. Já se přiznám, že úplně teď jsem se trošku ztratil překladu v tom systému, ale když to mám pojmenovat, státní, soukromý sektor. Soukromý možná pod něj dáváme i církevní zařízení a podobné neziskové. Ne. Církevní je zvlášť. Církevní je zvlášť. A když teď, víte, já se chci dopátrat lůžka a místa, jak je to rozvrstveno, v jakých poměrech, tedy veřejný, řeknu státní, krajský, městský, soukromý, církevní, v jakých poměrech tedy ta lůžka jsou, nebo ty místa? 90% je veřejný sektor, zbytek jsou církevní a soukromé. A je to, pane Dušku, je to tak správně? Ne, nemyslím si, že je to tak správně. Když se podíváte do Evropy, tak ten poměr soukromých a státních je samozřejmě jinačí. Bavíme se možná 30% soukromých, 70% státních. Pani Alexandro? Ano, přesně tak. A já si myslím, že by to bylo dobré, kdyby to bylo i u nás do budoucna, protože... Na druhou stranu, vy jste sám říkal... Já se s váma nechci hádat, jo, ale já jsem si při té přípravě tohleto číslo plus minus našel a už jsem to tady jako řekl, že já mám takovou principiální nedůvěru, když je něco státní, ale netušil jsem, jak budete přesně reagovat, tak jsem se na to chtěl přeptat. Naopak, někteří klienti a jejich rodiny zase více v tomhle tom sektoru důvěřují tím státním, obecním a krajským, než soukromým. Ale já chci říct jednu věc. Vy jste tady sám říkal, že jste měl ve své rodině případ, že jste platil takový a takový peníze. To je strašně dobře a je to dobře z toho důvodu, že to odlehčuje potom právě nám, že jsou tady lidé, kteří mohou si to dovolit, mohou to zaplatit, nechtějí to potom státu a my bychom jim pro Boha, ten stát by jim měl dát tu příležitost, aby mohli a ne, aby jim házel klacky pod nohy tomu soukromému sektoru, protože ten soukromý sektor odlehčuje potom nás, státní obecný sektor, který poskytuje tu péči těm lidem, kteří na takové drahé zařízení nemají. A tady si myslím, že je přesně ten problém, že tady je 10% církev soukromé a 90% je to na trhu nás, státu, obcí. Tak a teď se přihlašte o slovo na následující otázku. Teď nevím, kam jí klást. Zdá se mi to. A nebo je to realita, že počet těch diagnóz Alzheimerovou nemocí prostě roste? Určitě roste. To roste. A je to dáno tím, že ta nemoc je rozšířenější nebo ta diagnostika je prostě dokonalejší. Takže dříve se to prostě nedokázalo přesně diagnostikovat. A teď dámy, pane, přihlašte se, kdo. Jestli můžu, je to daň za náš vysoký věk. Je to daň za stárnutí, protože samozřejmě množství diagnostiky jde ruku v ruce s přibývajícím věkem. Takže jestli v 65 letech je ta pravděpodobnost vzniku nějaká 8%, tak v 90 letech je 50%. Stejný okruh. Kdo je nejohroženější? Co tomu přispívá, či co tomu brání? Té diagnoze.
A nebo prostě je to diagnóza nemoc, která já jsem si samozřejmě něco četl. Přiznávám se, že nejsem odborník na Alzheimerovu nemoc. Ráda bych za lékaře možná řekla, že na začátku, na konci je pacient a jeho rodina a to přiznání si, že něco není v pořádku. Protože velmi, velmi dlouho můžeme zakrývat příznaky a způsobit. To jo, tak, to, jak jsem říkal, každý, kdo v našem příbuzenstvu měl, tak ten progres viděl. Je to velmi zlé, je to nemilosrdné, je to prostě nemilosrdné. Ve finále se to musí přiznat. Mně jde jenom, člověk se s tím musí nějakým způsobem vyrovnat, tedy rodina toho člověka, který je nemocen, musí nějakým způsobem vyrovnat. Já bych chtěl jenom odpovědět na tu otázku, nebo najít odpověď, proč ten počet stoupá. A nebo jestli to špatně vidím, nebo jenom se o tom víc mluví, nebo... A to je trošku tady rýpnutí do paní ředitelky, protože já mám pocit naopak, že o Alzheimerově nemoci se mluví poměrně dost. Možná se o ní mluví dost. V poslední době se hodně diskutuje problematika presenilní mladých lidí, aktivních ředitelů, manažerů, který najednou ztrácejí pozornost a nebo orientaci a najednou vlastně ohrožují celou kariéru svoji a rodinu. Takže tam ta osvěta je skutečně velmi průlomová, je vynikající raná diagnostika až na úrovni genetické diagnostiky, ale problém už tady pojmenovalo vícero odborníků. Problém je, že obecně celkově stárneme a takže exponenciálně nám roste počet těch lidí, u kterých se potká třeba po cévních příhodách, po infarktu. I sportovci aktivní, mnoho malých drobných poruch, třeba hematomku, prokrvení a potká se dva druhy, tři druhy demence. Mě děsíte, paní doktorko, u mě je známo, že jsem kdysi dávno poměrně dost boxoval, no tak snad uvidíme. Tak teď koronavirus. Současná prostě situace s epidemií koronaviru. Ta sebou nese spoustu věcí, spoustu různých omezení, spoustu událostí, ale teď mě zajímá jedna dopad na vaše zařízení, na tento typ zařízení, protože tam se ze začátku říkalo, ano, věk je ten základní indikátor, všichni starší jsou ohroženi a okamžitě se v případě prvních plošných opatření zakazoval vstup do domovů seniorů, do všech podobných zařízení, což z mého pohledu logicky není ani dobré pro rodiny těch, kteří tam jsou umístěni, ale samozřejmě hlavně pro ty lidi, kteří jsou tam osamoceni, zvlášť když jsou pak dezorientováni, mají různé typy diagnóz a jsou tam osamoceni. A já jsem na internetu viděl takové scény, kdy prostě rodina mluví přes balkon s těmi stařečky, kteří přesně nechápou, proč to je. A nevím, asi to nemá řešení, Já budu reagovat, no. To je moje téma, návštěvy v pobytových službách, poměrně často se mu věnuji. Ono to té vládě, jak udělali plošné opatření na jaře, tak to nelze vyčítat, protože to bylo nové, udělali zákaz návštěv a myslím, že v té době to bylo v pořádku. Nezlepte se, paní věcí, já to vůbec neberu jako kritiku vlády, jo? Já to teď beru z pohledu, vysíláme po té televizní inscenaci, to znamená, ty to beru spíše z pohledu pacientů i těch jejich rodin. Jo? Ne, vládu teď nechme, do toho pořadu teda patří vláda, ale ne dneska. Jenom ona se to velmi často otevírá, tak to chci vysvětlit, že nebyl to úplně špatný krok. My jsme si tím museli projít, protože my jsme potřebovali čas, abychom získali ochranné pomůcky, abychom vytrénovali personál. Protože byť se ta média, co jste vy taky, obracejí velmi často na ty příběhy, na ty lidské osudy právě těch plakajících seniorů a podobně, tak ono ještě více jde o ten personál, abychom ho vůbec udrželi zdraví. Protože jedině tak dokážeme potom opečovat. A teď víte, já jako úplně přiznám se, to jako chápu. Já samozřejmě chápu problém, já nevím, vysokých škol v případě koronaviru, že největším problémem není ta výuka, ale samozřejmě ten studentský život. Ano. Ty koleje a různé mejdany a pronajaté byty, kde bydlí 10 lidí pohromadě a tak. A tady jsem to třeba úplně nepochopil, ale možná jsem nejsem znal, protože víte, když ten personál jede autobusem, metrem do toho zařízení, pak tam sice má roušku, ale přes jakékoliv opatření tam ti příbuzní nemohli.
mohou, tak mi to prostě nepřišlo příliš logické. Ale takhle chytat za slovo při jakýmkoliv typu opatření, vždycky najdu nějakou absurdní situaci. To přesně tak. Ale já vám dám konkrétní příklad ze zařízení z Hradce Králové. Ano. Co to znamená běžný chod návštěv? Protože ono můžeme vždycky říct, jako to nemá cenu, protože personál stejně jede MHD nebo nějakým metrem nebo něčím. Ale ono každé to dílčí opatření snižuje riziko té nákazy. A co se týká návštěv při běžném režimu, v mém zařízení, které já řídím, tak je to 170 osob, které vstoupí do domova. A my nemáme jako personál šanci ohlídat, jestli si, když mu dáme roušku naši čistou, dohlídneme na to, aby měl dezinfekci. Chápu. Tak já nevím, co udělá já za rohem. Chápu. Měl jste s tím zkušenost s koronavirem ve vašich zařízeních? Zatím jsem tu zkušenost neměl. A já osobně, tak jak to tady říkáte, asi s tím musím souhlasit, ale osobně to cítím tak, že dneska to, že u nás nebyl, je spíš otázka štěstí, že se to k nám ještě nedostalo. A mě na té situaci nejvíc vadí, nás to neomezilo, co se týče personálu, že bychom museli dělat něco zásadně navíc a tak dále. Kromě toho, že musíme nosit roušky, které samozřejmě nosíte celý den, není nic příjemného. Ale co nás nejvíc jakoby omezilo, byla ta psychická opotřebovanost. Já jsem ty první měsíce nedělal nic jiného, než jsem uklidňoval zaměstnance, že se to dostane. Protože ten strach o té své blízké a i o ty klienty je velký. No, já se tohle téma chtěl otevřít. Paní Alexandro, já mám takovou doplňující otázku. Z veřejného sektoru. Existuje instituce, která se jmenuje Olomouc, jo, město Olomouc. A město Olomouc, asi pan primátor, já nevím, uspořádalo před pár dny Den babiček. Jo. A já jsem byl úplně konsternovaný z obrázku na internetu, kdy v jedné místnosti nebo v nějakém sále bylo opravdu několik desítek starých dam. Ano, všechny měly roušky a tam byly tedy projevy a byly tam asi jako 2 hodiny a vyhlašovali různé věci. A mně to přišlo jako úplně neuvěřitelný. Protože tak nemusím být epidemiolog, abych věděl, když mám několik desítek lidí v jednom sále, byť mají roušky a někdo z nich je nakažen, že se to tam asi roznese, já nevím. Jo, to... Já si myslím, že opravdu v těchto dnech bychom měli vážit to udělat zábavu nebo nějaký program pro volný čas a ta ochrana zdraví a bezpečnost těch klientů a jejich rodin. Takže tady bych, nevím, jaký to byl typ akce. Já vůbec nevím, já jsem to viděl na internetu a jenom jsem zíral. No, tak aktivní seniori, kteří nejsou z domova pro seniory, ale to nevím. Ale opravdu bych apelovala na všechny, zvažme v tohle období takové hromadnější akce, které by mohly přesně tak zapříčinit, že by se to stalo. Ale já musím říct ještě k tomu, co tady zaznělo. Já jsem také souhlasila s těma opatřeními, která byla na jaře. A dokonce, když mě ředitelka našeho centra sociálních služeb volala, zda má už nedopustit návštěvy. A to bylo pouze doporučení, to nebylo ještě vydáno, bylo to týden předtím, přišlo od hygieny doporučení. Tak já jsem řekla ano. A myslím si, že jsme udělali velmi dobře, opravdu také se nás to nedotklo. A tady je nutná podpora toho zřizovatele tomu personálu. My jsme dokonce vyčlenili byty na Praze 2 pro personál, který dojíždí. Aby jsme přesně, jako vy opravdu musíte snižovat ty rizika. Udělali jsme směny, tak aby kdyby náhodou v jedné směně se objevila ta nákaza mezi zaměstnanci, tak aby nastoupila druhá a ta byla nedočná. Takže opravdu vy musíte, ale to potřebuje ten personál a ty lidi, co to dělají, potřebují podporu. A to je dobře. Je to od ředitele, majitele, obce. Jeden z hostů tady říkal takové přirovnání, že situace s tím koronavirem je jako jít teď v Afghánistánu po poli. No tak to, že tam někdo vystřelí, je možné, ale je teda dobrý si vzít neprůstřelnou věstu a nebo tam případně nechodit. To je takovéhle opatření, jsou samozřejmě na místě, nicméně při rozsahu té nákazy je zřejmé, že v zařízeních pro seniory se prostě objevovat jako bude. Proto je zapotřebí snižovat rizika a udělat všechno pro to, nejít tomu naproti. To si myslím, že je naprosto klíčové. Hrozí velká tragédie v souvislosti s tou epidemií teď, protože ty lékaři říkají celkem jasnou věc. Ten věk sám není indikátorem nebo nějakým velmi přitěžujícím faktorem nemoci COVID-19. Problém je celá řada chorob, které většinou starší lidé mají a pak to může končit prostě špatně a ten průběh onemocnění je těžký. Hrozí velká tragédie? Nebo jsme dostatečně chráněni? Teď mluvím o desítkách mrtvých nebo o širokém rozšíření té nákazy.
Ještě nevíme příliš mnoho informací, ale už zase naopak na druhé straně hodně víme. A víme, že opravdu jenom komorbidity, komplikovaná situace, společně mnoho diagnóz způsobuje horší průběh. Takže Stejná otázka, pane Duško. Máme se bát? Já bych vám, že pravdu, tak já si myslím, že zaměstnanci, aby mohli vůbec pracovat, tak se bát nemůžou. Protože kdyby se báli, tak by do té práce nechodili. A my vlastně jediný, o čeho se bojíme, nebo z mý pozice, je v okamžiku, když se to u nás objeví a dostanu do karantény zaměstnance, tak kdo se mi postará o klient. Já to sám nezvládnu, případně půjdu taky. Tam je ten náš největší strach. Ty zaměstnanci se bát nemůžou, protože kdyby se báli, tak už mi nepřijdou. A s tím já musím souhlasit. Když jsem tady říkal, že pro mě zaměstnanci domovů pro seniory a podobných zařízení jsou ty lidé v první linii, tak je to přesně takhle. Pokud někdo chce dělat lékaře, medicínu, tak prostě s nějakým rizikem musí počítat. Hepatitida C, jakákoliv infekce v nemocnicích prostě jsou. Já jenom musím zdůrazit, musí počítat s tou rizikem, to máte pravdu. To k té práci otázka je, za jaké peníze? A jestli za to riziko, které ty lidé podstupují, jestli to je za těch 25 až 28 tisíc, jak tady bylo řečeno. A máte ale dost skutečná těch tragédie ochranných je opravdu pomůcek. V době, kdy to zařízení není schopno tu péči poskytnout a ti lidé tam můžou zůstat bez jídla, bez té základní potřeby ve špinavých postelích. To se také může stát, je to horší riziko a větší tragédie. Relativně, neberte mě úplně za slovo, je to větší riziko, než to, že bude nějaký velký počet úmrtí v jednom zařízení. Jakože nebude personál, ale tak to si stěžují ředitelé nemocnic také, že to jsou dvě stránky jedné mince, buď nemám lůžka, anebo nemám personál a mám lůžka, ale pokud mám lůžka, nemá kdo u nich být, tak jsou mi stejně k ničemu. No? Jestli jenom k tomu můžu. Tak nechci to zjednodušovat, ale ředitelé nemocnic můžou některé věci omezit, můžou zavřít oddělení. Já v okamžiku, když se nám něco takového stane, nemůžu říct klientům, tak bohužel jděte domů. Já si myslím, že je dobrá spolupráce. Já pevně věřím a doufám, že to nikdy nenastane, ale v minulosti už se to taky stalo v některých domovech a tam opravdu přišla na pomoc v tu chvíli armáda. Myslím, že je na místě taky. Je to výborný, že takhle spolupracujeme všichni dohromady. A myslím si, že i kdyby tohle nastalo v některém z našich domovů, takže opravdu ten stát a ta armáda nedojde k nějakým tragédiím, jako jsme viděli ve Španělsku, že tam dlouho nikdo nebyl a ty klienti umírali. To myslím, že 100%. To jsem se chtěl zeptat, pokud to tady padlo, myslím, tak to jsou tak jako teoretické modely, ano, ale to se snad nestane. Ne. To by stát zasáhl, ne? Ano. Určitě. Můžu k těm terénním službám, tam hrozí jiný riziko, že v případě, že by ty pečovatelky onemocněly, protože to je vždycky riziko zejména těch zaměstnanců, tak hrozí, že ti osamělí klienti zůstanou doma sami. Jako terénních, i kdyby byli zdraví, že se o něj někdo musí postarat a nebude mít vlastně kdo v tom systému. A že budou muset jít do nějakého na lůžko, do nějakého vyčleněného zařízení. Já se omlouvám, my jsme to řešili třeba, ano, máte pravdu, ale to se pak řeší s neziskovými organizacemi, svolej se dobrovolníci. Já opravdu nemalujme tady nějaké velké tragédie. Myslím si, že jsme natolik vyspělá společnost a dobře jsme na tom jako Česká republika, že vždycky umíme najít, vyřešit ten problém, aby nenastaly tragédie. Takže tady si myslím, že i tohle to umíme vyřešit, pokud terénní pracovníci prostě budou nemocní. Dámy a pánové, já teď se omlouvám, ale čas nás opravdu tlačí ke konci. A já jsem chtěl teď z jiného soudku trochu vůči panu Duškovi. Co vás vedlo k té televizní inscenaci, že jste produkoval televizní inscenaci Zatmění, kterou my jsme teda odvysílali. Předpokládám, že diváci s tím byli spokojeni. Co vás tomu vedlo? Teda takhle, pane Dušku, kšeft to být nemohl, protože já jsem vám nic nezaplatil. Ne, vedeme k tomu snaha, budeme tomu říkat osvěta. Já jsem se setkal v práci s tím, že vlastně o demenci, tak jak jste se ptal předtím, jak je to s osvětou, že skutečně spousta lidí neví, co to je demence. Vlastně neumí ani rozpoznat ty příznaky a já říkám, že ten vtip o tom Němcovi, co schovával ty věci, který vlastně to celý stavil do polohy, že to je vlastně sranda, tak vlastně není to sranda. Demence je nemoc, na kterou ty lidi zemřou. A spousta lidí prostě se s tím nepotkalo a ani možná se s tím nechtějí potkat, protože je to něco, co nechtějí. Pane Dušku, víte, že já jsem v televizi hrozně dlouho.
Já už jsem viděl spousty lidí, ale ještě nikdy se mi nestalo, že by někdo vyrobil televizní dílo a dal mi ho zadarmo. Já vám děkuju. Já zase opačně děkuju, že díky vám jsme to mohli pustit do domácností a možná, kdyby to pomohlo jednomu člověku, tak to mělo smysl. Tak to beru. Dámy a pánové, já vám děkuju za to, nebo dámy a pane, já vám děkuju za to, že jste přišli do studia za vaši debatu. Děkujeme. Ráno se stalo. A vám, vážení diváci, jako obvykle, děkuji za pozornost.